Tak naše škola se jmenuje Základní a mateřská škola doktora Edvarda Beneše Praha Čakovice. Sídlíme v Praze Čakovicích, jsme jediná škola, která v téhle městské části je. Přijímáme děti z Myškovic, Čakovic, Střeboradic. Jsme velká škola, je nás 1400 dětí. Práce s iPady dětem přírodnice přináší vlastně rozvoj digitální gramotnosti, rozvíjíme programování u dětí a snažíme se vést vlastně výuku zábavnou formou a tím rozvíjet jejich veškeré klíčové kompetence. Jsme se z 24U potkali poprvé asi přibližně před 10 lety na učitelském summitu. Tam jsem se tehdy účastnila jako účastník, moc fajn akce pro učitele. A tam jsem viděla, co 24U pro učitele dělá. A někdy v té době jsem zjistila, že od 24U je možné si objednat pána s kufrem pro nějaké znalce, neznalce. To byl pan Jílek, který přišel a do školy zapůjčil kufr plný iPadů a mohli jsme si v průběhu 1 měsíce vyzkoušet, jestli nám té řešení bude vyhovovat. Vyhovovalo a od té doby se táhne naše spolupráce. Reakce učitelů při nasazení iPadů byly vesměs pozitivní. V tuto chvíli čím dál více učitelů využívá iPady ve svých hodinách, jak pro vyhledávání informací, tak práce s různými aplikacemi. A řekla bych, že výuka v tomto směru se docela rozvíjí. Reakce dětí zjišťují, že práce vlastně s iPadem jim celkovou výuku vlastně ulehčuje. Je to pro ně zábavnější a řekla bych, že vždycky se na to výuku těší.